Příznivci kultury a obzvláště pražských divadel se jistě orientují okamžitě. Pro ty ostatní jsme před Davidským divadlem. Neděle 8. května, chvíli před 7:30 večer. Napětí v sále i v zákulisí roste, především u desítky našich finalistů. V hledišti usedají také VIP hosté, mezi nimi špičkový matematik Karel Janeček a profesor Martin Hilský, známý anglista a překladatel Shakespeareových děl. Ještě poslední opozdělci. Hluboký nádech a jdeme na scénu. Mám pro vás upozornění, dnes je to jinak, protože dnes je to večer o vědě. Ano, začíná totiž historicky první české finále soutěže FameLab. Nejprve přinášíme stručný portrét FameLabu. Záštitu nad ním převzal předseda Akademie věd profesor Jiří Drahoš. FameLab se zrodil před 7 lety ve Velké Británii. K nám jej přinesla britská rada. Vítáme jejího ředitele Nigela Bellinghama. Stejně jako matematika Karla Janečka, jehož nadace je hlavním sponzorem FameLabu, soutěže mladých vědců, kteří chtějí popularizovat svůj vědní obor. A přichází porota profesor Václav Pačes z Ústavu molekulární genetiky Akademie věd. Anorganický chemik dr. Michael Londonsborough, kterého asi znáte z našeho portu. Magistra Martina Mašková, moderátorka Českého rozhlasu. A herec Davidského divadla Martin Mišička. Nejen porota, ale i diváci vyberou svého diváckého vítěze národního kola. Vracíme se o 14 dní zpátky do půvabného zámku v Liblicích nedaleko Mělníka. A právě sem přijelo našich 10 účastníků národního kola. Aby se, jak se patří, proškolili pod vedením odborníka z BBC. Mimochodem, jmenuje se Mr. Malcolm Love. Pan Láska? No, tak to by mě teda zajímalo, v čem mě bude školit. Láska k vědě, Filipe. Za těmito dveřmi právě probíhá cvičení na rozvoj improvizačních schopností. A naši soutěžící mají zároveň popsat co nejpřesněji a nejtrefněji docela obyčejnou věc. I want us to tell a story together. All right, we'll just see how far this goes. Mezi tváře našich finalistů zapadl i další pedagog kurzu, Jet Dylan a Dáša Seftnová, která FameLab v Česku vlastně vytvořila. Cvičení na vyjadřovací schopnosti v angličtině samozřejmě nepostrádá ani patřičnou dávku anglického humoru. V krásném zámeckém parku přichází na řadu jiná disciplína, pantomima. Co pak asi ukrývá krabička, kterou si finalisté mezi sebou předávají? Vracíme se do Davidského divadla. Finále začíná. 3 minuty do konce. Ano, fotbal. No, holuby, neholuby, tady by nepomohla. Pouhé 3 minuty mají soutěžící na své vystoupení a možnost obohatit je vlastnoručně přinesenými rekvizitami. Teď fungují ty nové senzory na letišti na výbušniny. Tak už nyní vidíte, že mít komplexy se někdy vyplácí. Následují doplňující otázky poroty. Ale z čeho jsou ty kalíšky? A proč to na letišti tak dlouho vždycky trvá? Kalix Areny, jako váš jako příděl je? Pracovala jsem právě s ty Kalix Areny, což jsou ty Kalix Areny spojené tou sírou a vlastně s tvorbou jakoby chirálních látek. Pojďte na jeviště, dobrý večer. Dobrý večer, ty jsi rodinová, ale jste rodinová skutečně. Mitochondrie jsou něco jako malé orgánky v našich buňkách. Vytvářejí naprostou většinu energie, kterou potřebujeme pro svůj život. Právě tento průchod umožní, aby vzniklo ATP, takový benzín, na který buňky jedou. Pokud se nám podaří pochopit... Některá témata byla opravdu náročná na znalosti nebo na představivost. Tak budeme moci některá onemocnění způsobená poruchami tohoto komplexu léčit. Bavte se vědou, můžeme být užiteční. Je ta porucha nejčastější. Ty na tom pracujete? Děkuji za vědecký políbek. Vaše vystoupení se jmenuje, jak jinak, hokejové utkání člověk versus bakterie. Vos. Známka, že právě v těchto dnech vrcholil hokejový šampionát v Bratislavě. Jak to, že si nemusí kupovat antibiotika? Zjistilo se, že součástí jejich obranního systému jsou látky, které nazýváme antimikrobiální peptidy. Tyto látky budou na trhu přibývat. A já vám garantuji, že budeme skórovat. Co myslíte, že k tomu nevyvinou, řekněme, ty mikroorganismy patogenní rezistenci? No, zatím jsme nic takového nepozorovali a ten princip toho, že ten peptid nadělá díry do té bakterii, je hrozně rychlá jako reakce. To znamená, že ta bakterka si nevstihne všimnout, že něco jako má, aby si na to mohla
vyrobit rezistenci. Na rozdíl od různých dalších diet, my klademe důraz na jeden jednoduchý princip. Nežrat. Prosím vás, tomu se nesmějte, to není žádná banalita, ono se skutečně ukazuje, že hlad je nejenom nejlepší kuchař, ale zároveň výborný lékař. Takže si představte, že si odepřete jenom, řekněme, 10% toho, co denně normálně sníte. No, k tomu si dáte lžičku rybího oleje a jste zdraví, jako byste hladověli mnohem víc. Tedy, pokud jste myš. Já se jmenuji Myšička. Jsem herec. Jak se říká, hladový herec, dobrý herec. Po představení 11 hodin přijdu hladový domů a dost často se najím, že jo? Což pak je špatný. Tak co mám dělat? Mám teda si večer dát ten tuk? No, já bych to možná řešil tou lžičkou toho rybího oleje. No, zkuste to a jestli tady budete za rok, já myslím, že máte dobře nakročeno. Ano, názorný důkaz, že i věda může být skutečně zábavná. Myslíte si, že existuje kámen, co dokáže zlikvidovat špínu, pach, cigaretový kouř či bakterie jen za pomoci světla? Odpovím si sám. Ano, tímto všeumělem je rutil, neboli oxid titaničity. Po ozáření... Marcelova výslovnost nezapře svůj ostravský původ. I Marcel Šihor upoutal možnostmi kouzelného prášku se vzorcem TiO2. Široká škála využití tohoto zázračného prášku. Od čistých podlah až po likvidace ropných katastrof. Kde jsi včera byl a s kým, ty můj kvítku medový, to se nikdo nedoví. Opravdu nikdo? Někteří z vás určitě mají hořkou zkušenost, možná i potěšení z nevěry. My nyní přicházíme s novou metodou, jak zjistit, zda váš druh, případně vy sami, máte sklon k záletnictví. Vystoupení ornitologa Martina o nevěrných spermiích začalo slibně. Že je v tropech dostatek potravy po celý rok, je jí relativně méně než u nás v mírném pásu na jaře, kdy je příroda v rozpuku. A jak to bylo dál? To vám hned povím. Momentální výpadek paměti. A nebo okno, jak říkají herci. Potkal Martina právě teď. Já se hrozně omlouvám. Nevadí. Zkuste třeba nějakého předvíst, třeba si vzpomenu. Toho tropického, ten byl pěkný. No a když jsme porovnali, jak jsme zjistili, že opravdu jako tropický ptáci mají různě velké spermie, to jsem vlastně úplně přeskočil, podle mě teda. I přes momentální výpadek sklidil Martin a jeho ptáci u publika velký úspěch. Martin miluje Afriku. Chce tam přestěhovat, už tam tráví strašnou spoustu času, možná proto zapomněl česky v té džungli. Chce zachránit mlžný prales a miluje fotit tamní přírodu. V pořádku, žijete mezi ptáky. Co to ten chemický robot vlastně je? Je to plně syntetická částice o velikosti v řádu desítek mikrometrů, která má podobné vlastnosti, jako mají živé buňky, tedy až na výjimku rozmnožování a vývoje. Zaslouženou pozornost upoutalo i toto téma Jitky Čejkové na pomezí reality a sci-fi. Reakcemi a potom produkty těchto reakcí buď vylučovat nebo v sobě hromadit. Zajímavá myšlenka tohoto projektu je, že by chemičtí roboti mohli být schopni pohybovat se takzvaně chemotakticky. To znamená, že by mohli vycítit, že je někde nějaká škodlivá látka a přímo do toho místa doputovat a tam tu... A to už se připravoval se svým divadelním vystoupením Michal Babič. Musíme identifikovat infekčního původce choroby. To se od pacienta sejme vzorek, nanese se na kultivační půdu a v termostatu se několik dní, klidně i týden počká, než ty mikroby tam narostou, potom přijde mikrobiolog a podívá se, co pak nám to tady narostlo. On si doktor kultivuje a vy jste zatím zavřený na tom infekčním oddělení a teď jako nevíte, jestli úplavice tyfus nebo jenom daňový reformy nebo co. Lepší by bylo chytit takového mikroba přímo za flígra a zeptat se ho, cože on je vlastně zač. A my takový způsob vyvíjíme a jmenuje se mikročásticová magnetická imunoassay. Potřebuju k tomu polymery. Jsou to takovéhle řetězce.
polymerní síť. A úplně nejlíp se do ní lapá, pokud já tu síti dokážu manipulovat a v tom mi pomůže tahle ta černá kapalina, která je magnetická, běží za magnetem, prosím, předvedu, podívejte se, šupa je tam flk jako kráva, že jo? A vytvořím něco, čemu říkám magnetická polymerní mikročástice, to je velká asi mikrometr. A jako návnadu já použiju protilátku, to je taková chytrá molekula, nasypu k němu naše magnetické mikročástice, vytáhnu magnetem ven a vidím, no prd vidím, protože to má mikrometr. Vemu si znovu tu protilátku, ale tentokrát já mám na ní navázanou světelkující molekulu. A co jsem říkal, že kde je mikrob, tak tam se ta protilátka naváže, takže já pokud jsem chytil hnusa, tyfusa, tak dojde k takovýhle vazbě a tam, kde magnetem držím svoje mikročástice, tak tam se mi objeví světlo. A tohle to celé, tady tohohle šmejda já stihnu usvědčit dřív, než letadlo doletí z Prahy do Londýna, přátelé. Michalův výrazný komediální talent skvěle doplnil názorné povídání o mikro- a nanočásticích. Jednoznačný úspěch. Když jsem pak sama nastoupila do laboratoře, kde jedním z vědeckých témat, z výzkumných témat je Alzheimerova choroba, tak jsem pochopila, že tady by možná ani Sherlock Holmes se svojí dedukční metodou neuspěl. Když z téhle nepřehledné hromady... Fascinující témata přinesla i obě závěrečná vystoupení Fame-Lebovského finálového večera. Naše laboratoř důvod k jásotu. Elektrony, které dopadají na povrch předmětu, se od něj odrážejí, interagují s ním, dochází k vyzařování charakteristického rentgenova záření. Všechny tyto procesy my můžeme detekovat a získáme tak o předmětu rozličné informace. Konečně přestávka. Nejprve odevzdal hlasy pro nejúspěšnějšího diváckého finalistu a pak útokem svlažit hrdlo v bufetu. Zatímco publikum společně se soutěžícími odpočívá, v podzemí Davidského divadla probíhá vzrušená debata porotců nad tím, koho vybrat za vítěze. Konec pauzy. Všichni se s napětím vracejí na svá místa. Se závěrečným hodnocením za porotu vystupuje profesor Pačes. Kolegyně a kolegové, já teď mluvím za sebe, mně se to moc líbilo, vlastně všechna vystoupení, která zde zazněla, a myslím, že jsme se na tom shodli i s ostatními porotci. Někdo měl trochu smůlu, že vlastně zůstal stát, a bylo to také dané i tím časem, těmi třemi minutami, před tím, že by měl říct něco o tom, co sám v té vědě dělá. A je tu udílení cen. Cenu publika předává Michael Londonsborough. Získal ji vědecký komik Michal Babič. Gratulujeme. Společnou cenu Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy České republiky a British Council získává Kateřina Polívková. V roli pozorovatele pojede na festival do Cheltenhamu. Nejnovější model iPadu jako cenu Akademie věd České republiky získává Petr Zouhár. Pan profesor ví, ano, je to Petr Zouhár. A je tu vyvrcholení. Vítězem českého finále soutěže FameLab se stává Michal Babič z Ústavu makromolekulární chemie Akademie věd. Michal bude reprezentovat Českou republiku na mezinárodním finále FameLabu v červnu v anglickém Cheltenhamu. Jako nadační fond pro podporu vědy a výzkumu se skutečně snažíme ty nejlepší podporovat a snažíme se to dělat praktickými činy. Well done. I think all of you were fantastic. Congratulations and you are a very worthy winner. Já bych chtěla poděkovat všem, kteří se na tom podíleli.